Jak se bude lidi, vítejte u dalšího Let's Play keře WB2K16. Dneska se podíváme na zápas já proti Samimu Zainovi. A jak můžete sami vidět, postoupil jsem o další příčku. Ještě mi zbývá porazit Kevina Owense a budu na prvním místě, což znamená, že budu number one contender o NXT titul, ale nemám moc síly, protože dostávám málo SPček. Což je ten hlavní problém, protože bez nich si nemůžu vylepšovat své schopnosti a tak dále, prostě. Taky zápas s Kevinem Owensem ne, dobrý. Takže můžeme jít na to. Tak zápas já proti Samimu Zainovi. Doufám, že se nebude bránit a že mě nechá vyhrát. Let's do that, boys. Boom, boom. Jdem na to. Výborně, zatím to jde dobře. Zatím. Já jsem to koupil i do hlavy, sakra. Nemila to věc. Sakra. Jsem zrovna teď nestih. Výborně, Spymaster. Kdybych používal jenom ty chvaty, které mu víc zraní ty záda, tak jako by to bylo v klidu. Myslím záda a hrudník, protože Spymaster a German Suplex je právě že na hlavně na ten hrudník, takže by to byla moje výhoda. OK, zatím dobrý. 30, tomu nejde, super. Skoro máme oba dva plný přepášky, což je super, sakra. Spokojený? Doufám, že jo. Jsem nestih. Zajímavé, že se nemůžu bránit, až když mi dělá ten chvat. Jedeš dole, kámo. 120, dobrý. Nebrání se. To co chválí. Jo, dobrý. Jsem ho hodil přímo i na ty provazy, což je trošku nemilá věc. Žlutý záda. To jsem přesně chtěl. Zvedneš se sám, nebo mám být nápomocný? Sakra. Cože? Pojedeš, kámo, pojedeš. šuš. Shabadabadune. ale dalo mi to docela dost. Že by. Pěkně. Get tracked, kámo. Tak schválně. Dobrý, nebránil se, to chválím.
až do zádu. Zase na provazy, ty vláha. Ten musí mít ty záda úplně zrakvený. Nebránil se? Nebránil. OK, just bring it. Máš dobrý triko, hochu. Mám tři hvězdy. A on pomalu zrakvený záda. No spíš kompletně, no, zrakvený. A away. Sakra. These are great competitors, great tremendous gladiators here. Kámo, už je červený. On to použil, šmejt. Pojedeš nahoru, na mamuta. Sakra. Škoda. Away. Oh man, cutting off circulation to the brain. You can pass out from a hold like that. Dobrý, uf, ty vole, jsem se lek. Cože? Ty šmejde. Tak za tohle si tě podám, kámo. Takže ty mi chceš čorovat finisher, jo? OK. Máš to mít, no? Takže si ho naberu nějaký tam momentum zpátky, no. Tak. Kde pendulíno? Bum. Opatrně. Tak zkusíme štěstí. Tak, co? Ne? Vůbec? Dobrý. Ježišimare, proč žve ty vole? Fuck jako. Oni ty lidi nejsou normální. Nechápu jako. Oni ví, že nahrávám a oni se nesnaží, abych jako měl aspoň chvilku klidu. Když už. No ty vole, dělej jedna. Dva, tři, dělej, jo, super, vyhráli jsme, skvělý, výborně. Ach jo. Tohle mi byl prostě čert dlužen, jako. Takže, German suplex, krásně, výborně. O, tři a půl, to jde. Žádný relationship, OK. Tak nic, no. 8 minut, to jde. Doufám, že stihneme minimálně ještě dva zápasy, no. Uvidíme, no. Jak se to prostě vyvine, tak se to prostě vyvine. 2K Showcase, People Stand Compete, All of Vigy, jasně. Žádný rozhovor? Tak nic. Jsem na prvním místě, no ty vole. Tak to je mazec. Asi tady už nemůžu nic, co? Škoda. Jdem dál, ne? Tak, co pak to máme? Zase NXT, super. To jsem rád. Jack Swagger. Ty vole, vy jsme kámoši, ne? Popularita 825. To je slušný. Charakter, takže využijeme ještě těch pár věceček, co máme. Ty vole. No. Tak to bylo jako sakra drahý. To byl sakra drahý nákup teď. Co ještě tady máme?
Prideful, jakož je respekt, bla bla bla. Jo, tady se ještě podíváme na rivality a takhle. Jack Swagger zatím, jo, klidu, pohodě. Tak, jdeme na to. Tady je můj kámoš, jasně. A kde pak je máme? On tam není, Kevin Owens. Že by mě chtěl tentokrát napadnout, vůbec bych se nedivil. Tak. Přestaň prosím tě hučet. We the people. Dobré, jdeme na to, jdeme na to. A letíš, kámo. Aha. Sakra, to je nějaký rychlej. Prej tu fast, já mu dám tu fast. Zrovna tam. Nechtěl bych. Jede pendulí, no. No, spíš belly to belly, no, suplex. Boom, sem, boom, tam. Tady, dobrý. Sakra. Vykryl, výborně. Výborně, krásný back suplex. Dobrně. To nechceš. Pěkně hoď na ty provazy. A je to tam. Ještě i s otočkou. Powerbomb, rules. Dvě hvězdičky. Nabereme si trošku momenta, bude to. Nechtěl bych. Pěkně jsem na něj skočil, ale dostal jsem i sám sebe. Výborně. Zatím si vedu dobře, zatím. Neříkej ho, dokud si nepřeskočil. Kdybych mohl aspoň skákat. Tady jsem ho pěkně sundal. Jo, já to čekal. Tohle bych nikomu nepřál. Minus 10. Ale prd. Mačkám jako blázen. Ten pitomej trojúhelník. A ono kulové. Ale aspoň jsem vyhrál v té přetahovaný, že jo. Zatím OK. Tady si trošku naberu.
gifted Swagger is. He doesn't have to break the rules and resort to villainy, but he does anyway because he... Po přerušení opět pokračujeme. ...to continue his unruly ways. It's disgraceful in my opinion. Just toying with the competition a little. To bylo trošku teď špatné. These guys giving this sold out crowd exactly what they came to see. What an incredible match. Oh, after that, you're not seeing stars, you're looking at constellations. Wow, that was a wild strike. Pojď dolů, dělej. Yeah, it looked like it was completely out of desperation. You know, the audience may chant, "We the people," when Jack Swagger enters the arena. But after that, they love nothing more than booing him right out of the building. And when the bell rings, he's looking to trochu se chovám jako heel, no. He's bringing it back inside the ring now. To byl pěkný clothesline. A na to bacha. Tak jsem zvědav, jestli tohle to rozdejchal nebo ne. Uvidíme. Ještě mám 97%, takže v klidu. No tak nic. Jo, klidu, pohodě, dal jsem ho. Že by? Scénka? Jo. Wait a second, is that... Oh, look out from behind! What a cheap shot! Wow! What a shot! He's out cold! Tak jsme konečně někam pokročili, no, hodně. No jo, ty teachers. OK. Memorial moment, nic. Hurá. Už jsem si myslel, že se mi to sekne. Takže. Že bych šel pomoct svýmu kámošovi? No, asi jo. Trans. Mind match. Jo, support. Confit, tak. Ano, chci, to právě, že chci. Tak. Jdeme mu pomoct, trošku ho podpoříme, trošku mu zaskandujeme a bude to, no. Middle of match, no, to jsem zvědav. Takže. Let's do that. Let's do this. This will surely be a true mono. Wow. Už jsem jdu. On tam takhle úplně, jo, to se ti bude líbit. Konečně jsem na druhé straně. Aspoň konečně nějaká změna, že jo. No, dám si help, protože teď to moc nezvládám. District referee. Trošku tě zabavím, jo? Ne? Oh wow. Oh, once you get out of the ring, anything can happen. You've got exposed steel, concrete, the barricades, and all of it can be used. No, už jsem si myslel, že prohraje, ty bláho. This could be big. Ne, leave match, ne. To jsem nechtěl. Sakra. Ergot. Ty jsem to zkazil úplně. Quit, no, ty vole. Ergot. Bože, to jsem si teď zkazil pěkně. Přesně, tenhle ten výraz Romana Reince. Jakože, cože?
Takhle jdeme dál, no. Škoda. Mohli jsme si pěkně užít. Takže. Go. Stopadesát dva, ty vole. 152 je prd. Co jako si mám s tím vylepšit, ty vole. Strike speed agility. Takhle tuto no, no to je tak asi všechno, co můžu. Vypadá to, že jdeme na... Fina Balora, OK. Kevin Owens někde? Ten se někde schovává určitě. Takže jsem zvědav. Jestli porazím Fina Balora, anebo jestli od něj dostanu znovu na prdel. To jsem zvědav. Protože v našem prvním zápase proti sobě, tak jako jsem od něj pěkně skytal. Chtěl jsi něco, hochu? Chtěl jsi něco? Chtěl jsi něco? Řekni mi to do očí, dělej. No, už jsem si myslel. Ajajaj. His professional pride and reputation are. I expect big things. Budu si trošku momenta navíc. Paráda. Aspoň konečně vidím ty jeho sekce, protože když jsem proti němu byl naposledy, tak jsem je neviděl. Což jako bylo trošku blbé. Pendolino, kámo. Neznáš? A on to využil. No. Na misi jen tak nepřijdeš, kámo. Sakra. Je sakra rychlej, ale. Getting back to Balor's time in Japan, it should be noted that he's a huge star over there, as well as in the United Kingdom. A to mělo být jako co? Aj, ty vole. Toho jsem se bál. No, teď dostávám pěkně. Těšilo mě. No hurá, aspoň raný bulldog. Is a global phenomenon, and he looks well on his way to becoming one of America's biggest stars too. Spadlo si. Bacha na to. Back between the ropes. Cože? This is a level of destruction really? No one was expecting. No kidding, this is getting ugly. I have a feeling we're going to see several more demonstrations like that before the night's over. Ty vole, to snad není možný tuto. Jo, tak já nemám nic, aha. Na to rovnou zapomeň.
To se ti do mě kope, co, když nemám žádnou sekci. Aspoň, že už mám signature, ale musím sát bacha. Ty what? To jako jsem nezažil tuto, protože mačkám jako idiot ten trojúhelník a ono kulový. Zapomeň. Ty vole. Jo, skvělý ty vole. Prostě tyhle jako... Až teď, super. To se mu to bouchá, když nemám ty sekce. Ty vole! Víc jsem to mačkal, ne? To nepochopím tuto jako, to fakt jako nepochopím. No hurá, aspoň něco mu udělám, ty vole. God damn it. Playing my games. Yeah, a little intimidation there. Teď tě musím na chvilku zabavit. Že nemám ani sílu a nemám už ani signature. A on má v záloze ještě k tomu finisher. Tak schválně teď. Tady ten zápas fakt nechci prohrát. No jasně, no to víš, že jo. Na to tě člověk užije. Tak pojď. Bumba. Tak. Dobrý, dobrý. Nevykryl to, což je super. Man, oh man, did he take a wild swing with that one? You're right. That was wild indeed. Good thing we're over here. Dobrý, v klidu, v klidu. On skoro. He's still down after that. When this guy's on. Skoro mám ty blávo. Boom, další Spinebuster. Ty vole, no. Tak to je jako halus, no. Já mám sílu. Noha je. Risk nebo zisk. Doháje. To se mu to teď dělá, když nemám žádnou sekci, hergot.
Vypadá to, že mi toho Balora byl čert dlužen. Have so much resolve, it's going to take a minor miracle to keep one of them down. This match has been 100 miles per hour since the opening bell. Oh, and I don't see any slowing down in the future. This is a great matchup. I'm loving it. Já už fakt nevím, co mám dělat. Aspoň ten signature, abych měl. Aspoň jsem ho sundal clotheslinem teď. Takže už nic jiného mi nezbývá, jako, protože on mi vykryje snad všechno. Díky bože, ty vole, no hurá. Normálně, kdyby to teď taky vykryl, tak jako končím. Fakt že jo. To byl adrenalin, ty vole. Continue, jasně. A tím pádem u pro dnešek končí další let's play, no. No, stihli jsme jenom dva zápasy. Škoda, no. Fakt škoda. Jaký rozhovor bude, nebo prostě půjdem dál. Co mi zajímalo. Tak půjdeme dál, ještě mrknem, kolik jsme dostali. 122, no ty vole. S tímhletím udělám totální prd. Ještě něco můžu? Asi ne, co? Damage recovery momentum si tam dám autovo, no. 74. Teprve 74. Jop. No tak. Vypadá to, že tohle bude už úplně všechno z toho dnešního let's play. A jak vidět, tak jsem na prvním místě, což je super. Příště nás čeká zápas proti Kevinu Owensovi, pak ještě jeden zápas v Superstars a nakonec další placená akce. OK. Jaký Hall of Famer? Nic. A tady asi ještě zatím nic, no. Nevadí. Tak, lajkujte, komentujte, pokud máte nějaké otázky, hodně dobře vidí, sdílejte, šerujte, pokud jste mi ještě nedali odběr, subscribe, tak mi přidávejte, protože to mě motivuje k tomu, aby byly další videa lepší, už je by častější. Pro více informací a zároveň, abyste měli před dvou aktuální dění na mém YouTube kanále, se podívejte na moji Facebookovou stránku Flotty94. Odkaz na tuto stránku najdete v popisku tohle videa. Tak, to už bude úplně všechno a u dalšího let's playe. Čau.